Když jsme teď slyšeli vlastně to krásné čtení, já jsem dobrý pastýř, my bychom měli se opravdu tímto nechat proniknout, že Kristu o nás jde, o každého z nás. Já bych přece jenom teď obrátil vaši mysl k tomu, co zaujalo mě, když jsem nějak naslouchal sám těm čtením. Tak v tom prvním čtení je taková věc, která si myslím, že může být dost aktuální pro dnešní dobu. Petr, naplněn Duchem Svatým, řekl: přední mužové, vy v lidu a starší, když se dnes musíme odpovídat z dobrého skutku na nemocném člověku, tím, že byl uzdraven, tedy ať to víte vy všichni a celý izraelský národ. Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, kterého jste vy ukřižovali, ale kterého Bůh vzkřísil z mrtvých, skrze něho stojí tento člověk před vámi zdravý. Když se dnes musíme odpovídat z dobrého skutku. Víte, myslím, že ta naše civilizace, já se s tím docela setkávám poměrně často, že tím, jak se trošku pohybuju a snažím se pomáhat té určité skupině lidí, která není moc populární, co jsou lidé bez domova, tak se opravdu často musím odpovídat z dobrého skutku. Ale nejen to, já se často setkávám, je to v té oblasti, jsem to také několikrát zažil, jo, když maminka nějaká se rozhodne nechat si třetí dítě, čtvrté dítě, páté dítě. No ty jsi se zbláznila. No tohle snad nemyslíš vážně. Co je tohleto za nezodpovědnost? Vypadá to, jako když by se děti kupovali někde v supermarketu a místo másla jsme koupili dítě, že? Víte, opravdu je určité nebezpečí a my bychom mu neměli podlehnout, že dobro, dokonce slovo dobrý skutek, začíná být trošku takovým sprostým slovem. Ne? A to dokonce i v prostředí církve. Samozřejmě je třeba, a to nás ta čtení dnes vedou, i ten svatý Petr, který nám jasně ukazuje tu hloubku, to, proč dochází k tomu dobrému skutku, není nějaké povrchní vnímání těch věcí, že se člověk já nechce ukázat, předvést, nebo si tím chce řešit nějaké své problémy, že ten důvod je opravdu hlubší. Přesto, ty jsem to zrovna zachytil u papeže Františka, jak také zopakuje takovou tu starou zásadu, někdy to lepší, to dokonalé bývá nepřítelem dobrého. My vlastně tím, že budeme čekat, až naše úmysly budou dokonalé, až naše motivy budou úplně očištěné a do té doby nebudeme nic dobrého dělat, protože by si od nás někdo mohl myslet, že jsme nějaký skutkaři a že si chceme to nebe zajistit dobrýma skutkama a odčinit svoje hříchy tím, že tamhle pustíme něco z peněženky, tak vlastně se skoro bojíme to dobro dělat. Ale já musím říct, že opravdu ten nejhlubší důvod přijde. Protože my jsme na cestě. My jsme v procesu a je důležité, abychom vnímali, že jsme stvořeni pro dobro. Že opravdu člověk tím, že činí dobro, že, dovolím si říct, jedno slovo je vlastně podle mě klíčem k tomu evangeliu, co se nám Ježíš snaží říct, že to, co je opravdu klíčové, já jsem o tom čím dál víc přesvědčen, co rozhoduje o naší schopnosti přijmout nebe, je stupeň naší obětavosti. A víte, že žijeme v civilizaci, která je živnou půdou pro nějakou sebestřednost, pro takové to vědomí, já mám právo se realizovat, já mám právo zažít toto a tamto. A nějak
opravdu nám vypadlo tady to, co je vlastně vlastní, nebo co je duší, si dovolím říct, křesťanství a zdravého přístupu k životu, je obětavost. Je obětavost. Samozřejmě já teď nemluvím o tom, že můžou být také patologické styly obětavosti, ale ta obětavost je něco, co nás léčí z našeho sobectví, z naší sebestřednosti. Jo, já rád říkám, že asi jste to xkrát slyšeli s tím, a s tím jak ten člověk měl ten sen, jak se ocitl na té věčnosti a anděl mu tam ukazuje ty dvě místnosti a přijdou do té první místnosti a tam je jídlo a všechno, ale ty lidi jsou tam hrozně vyzáblí a hladoví a ten problém je v tom, že mají ty dlouhé lžíce nebo lžíce s dlouhými držadly a ta držadla jsou delší než jejich ruce a oni se marně snaží jako dát si do úst. Že? A anděl říká, vidíš, tak a toto je peklo. Pak jdou do druhé místnosti, kde je úplně podobná situace, protože jsou tam také ty lidé s těmi lžícemi, které musí držet na konci těch dlouhých držadel, ale jeden krmí druhého. A anděl říká, vidíš, tak a toto je nebe. Myslím si, že jsme nějakým způsobem pozváni k tomu, abychom vstupovali na cestu tady té obětavosti. Dovolím si použít tady to slovo. Protože nejen, že tedy v tom, až jednou tam budeme, tam nahoře, takže se dostaneme do té správné místnosti, ale že už tady na zemi opravdu člověk může zakoušet to napojení, to tajemné napojení na obětující se Boží lásku. A právě vlastně ještě pořád prožíváme Velikonoce a Velikonoce nejsou jenom kříž. Bez vzkříšení by Velikonoce nebyly. Ale musíme říct, že i to vzkříšení není bez toho kříže. A tak kéž tam, kam jsme posláni, tam, kde žijeme, tam, kde v síle, jak jsem řekl na začátku, síle našeho křtu, máme každý z nás nějakou pastýřskou službu. V tom evangeliu ono by se dalo o tom mnoho mluvit. Ne? Je také taky zakódovaný jeden důležitý princip a to člověk musí samozřejmě také rozlišovat, protože to, že vlastně ten dobrý pastýř ne, není najatý za mzdu, proto je obětavý, proto je schopný se nasadit proti ohrožujícím vlkům, tak tam zda to není nutně plat. Jo? My taky jako kněží máme platy a tak dále. A samozřejmě vždycky i od té služby něco čekáme. A já opravdu neopakovaně zakouším a zažívám, že když se člověk dá do služby dobra, tak je mu to stokrát vráceno. Ale je důležité, ta mzda, to nejsou jen nějaké finanční věci. Ale aby toto fungovalo, to, aby jsme najednou opravdu se napojili na to tajemství Boha, aby v síle Krista jsme toto dělali, tak je hrozně důležité, abychom Bohu odevzdali naše představy o té satisfakci, o tom naplnění. Jo, že ono to často je, možná máte taky tu zkušenost, že často rodič vůči svým dětem i dospělým má dojem, že je musí teda nějak pastorovat, musí je prostě nějakým způsobem do toho kostela dostat a možná, že je důležité. A já to znám mnoho případů, že doma člověk prostě není prorokem a najednou k němu přijde někdo od sousedu. A začne se ptát na otázky víry. Najednou pomůžete na cestě víry úplně někomu jinému, než jste si představovali, nebo než si představujeme. Na začátku té mé cesty, když jsem samozřejmě objevil svět víry a celá moje rodina je vlastně tak nějak mimo tento svět víry, tak ten kněz, který nás vedl, tak říká,
hlavně si nevybírej ty, koho máš obrátit. Já si na tohle často vzpomenu. A opravdu, proto i v tom dnešním evangeliu je, že ten dobrý pastýř zná hlas těch ovcí, které jsou mu svěřeny, těch jeho ovcí. Proto je taky dobré a důležité více kultivovat tu vnitřní inspiraci, to vnitřní vedení, to naslouchání tomu, koho mi Bůh svěřuje, koho mi posílá do cesty. A ne, že já si představuju, já si dělám plány, koho přesvědčím, koho obrátím, koho natchnu, protože se můžu zrovna snažit pomoci někomu, kdo je svěřen jinému pastýři. A tak dále, a tak dále. A tak přeji sobě i vám, abychom to, co tady říká ten svatý Petr, hluboce přijali, že vlastně ty zázraky a ta uzdravení a ta obrácení a ta účinná pomoc opravdu nemůže vycházet a nemá vycházet z našich představ, ale z vedení Krista. Tedy ať to víte vy všichni a celý izraelský národ ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, kterého jste vy ukřižovali, ale kterého musí vzkřísil z mrtvých, skrze něho stojí tento člověk před vámi zdravý. Proto se modlíme, a ne abychom si vymodlili svoje představy o tom, kdo se má obrátit, kdo se má uzdravit, ale my se modlíme proto, abychom byli uschopněni, nebo abychom uslyšeli ten hlas těch, ke kterým nás Bůh chce pozvat. A v tomto smyslu je křesťanství obrovský dobrodružství. Ve chvíli, kdy tam jsou ty naše představy, to je ta naše vysněná mzda, tak to nefunguje prostě. A i když to myslíme hrozně dobře, tak se ještě nedělá paseka. A tak kéž i tato mše svatá nám zase pomůže k té vnímavosti, abychom uslyšeli hlas těch ovcí, které nám Bůh svěřuje, ke kterým nás posílá a vůči kterým máme být nástroji jeho lásky v tomto světě. Nebo pro ně, v jejich světě. Amen.